Řekl jsem si, že letos ty tipy na Vánoce stihnu ještě během velkých akcí v listopadu. Přece jen v Česku znamená Black Friday rovnou Black November a ty akce jsou teď většinou nejlepší. A je pořád výběr, než se všechno vyprodá. Takže tady vám dám doporučení na telefony a možná i další produkty, na které se podle mě teď vyplatí mrknout a koupit na Vánoce jako dárek. Předně chci zmínit, že tohle není výběr v každé cenové relaci nebo od každého výrobce. V některých cenovkách prostě není nic, co bych osobně doporučil. To je fakt. Někteří výrobci zase navíc dávají akce, ale ne tak velké, aby jejich telefony i tak obstály oproti konkurenci. Honor. A tak dále. Prostě vám vyjmenuju obecně produkty, které podle mě před Vánoci stojí za zvážení v akci i bez ní. A to je důležité zdůraznit. Podle mě. Těch fajn koupí je spousta, ale nebudu zmiňovat všechno a nebudu pochopitelně mluvit o Galaxy S22, iPhoneu 14, Vivo X80 Pro a podobně. To jsou jasňačky, top vlajky. Tam je to spíše o preferencích. Nebudu přehodnocovat všechny svoje recenze. Budu zmiňovat jen telefony, které bych teď já osobně zvažoval nebo doporučoval, kdyby se mě někdo zeptal, co teď koupit. Jasný? Jasný. Pokud hledáte nejlepší možný, co nejlevnější telefon, tak se zastavte teď u Motorola Moto G32 za 3990 Kč. Ta se mi vážně hodně líbí. Za tyhle peníze dostanete 6 GB RAM, 128 GB úložiště, Snapdragon 680, 90Hz Full HD IPS display s průstřelem nebo stereo repráky. Taky 50MP hlavní foťák s 8MP širokouhlým, 5000 mAh baterie s 30W nabíjením a s čistým Androidem 12 od Motorola s těmi super gesty a podobně. To je za mě moc hezká nabídka. Nechápu, jak je tohle mnohem levnější než T-Phone Pro od T-Mobile. Ale hej, Motorola není odpad. Teda, tohle taky není úplně odpad, ale recenze. Až v recenzi. Dále Redmi Note 11S ve verzi 6/64 GB koupíte nyní za 5299 Kč. A to je 5G telefon se silným procesorem Dimensity 810. Má 90Hz Full HD AMOLED display, stereo repráky, 50MP hlavní foťák plus širokouhlý, 5000 mAh s 33W nabíjením. To je za mě teď zase nejlepší z nejlevnějších 5G telefonů. Vlastně celkově je to za tyhle prachy asi nejvýhodnější levnější telefon. Pokud vám samozřejmě nevadí nadstavba MIUI. A tohle bude patrně hodně nečekané, hlavně po tak levných mobilech, ale Xperia 5 4 je teď za 21 499 Kč. Neříkám, že to napravuje ty problémy se zahříváním a podobně, ale za tyhle prachy je to hardwareově a schopnostmi opravdu skvělá koupě. Jestli to s tím jejím zahříváním risknete, je na vás. Jen říkám, že teď v zimě to bude v pohodě, ale v létě vás to možná překvapí. Xperia 1 4 taky klesla na 28 499 Kč, což je rovněž super. Ale Xperia 5 za tu brutus cenu je pořád z 95% stejný telefon v pohodlnějších rozměrech se stejnými klady i zápory, takže pořád já bych takhle ušetřil a koupil Xperia 5 4. Tyhle hezké akcičky stojí za zmínku, minimálně pro fanoušky Sony. Jo a Sony, proč stojí do háje i v akci Xperia 5 3 pořád 17 990 Kč? Uvědomujete si, že za 13 990 by to byl nářez? Když to potřebujete vyházet ze skladu, tak to sakra vyházejte ze skladu. A fanoušci, nenechte se zlákat. Xperia 10 4 nechte pořád v obchodech. K tomu se ještě dostanu částečně, ale prostě desítku ne. A pokud chcete něco netradičního, tak nemusíte kupovat nudlovitou Xperia. Můžete koupit nudlovitý Samsung, který se navíc ohýbá. Jo, Flip 4 nemůže chybět, protože Samsung vám ho chce prodat v listopadu ještě více než dřív. I když se zdálo, že to ani není možné. Flip 4 je stále nejlevnější z letošních ohebných telefonů a je skvělý. Ať už konstrukcí, hardwarem nebo softwarem a jeho podporou. A tenhle super telefon je pořád v trade-in akci, kdy dostanete k ceně vašeho staršího vykoupeného přístroje bonus 3500 Kč a ještě letošní hodinky Galaxy Watch 5 40 mm za 1 korunu. Plus do konce roku platí akce na licenci Microsoft Office 365, tedy vlastně teď už jen Microsoft 365.
na rok zdarma. Podle mě velice hezká nabídka pro majitele starších ohebných telefonů nebo pro zájemce, kteří chtějí rovnou vstoupit do ekosystému Samsungu s ohebnou placičkou. Co vás možná překvapí, tak spousta malých telefonů je teď za přijatelné ceny. Loňský Zenfone 8 se Snapdragonem 888, voděodolností a solidními foťáky za 10 890 korun je parádní volba, pokud vám nevadí celkem špatná výdrž. Stejně tak letošní vlajkové Xiaomi 12 se třemi roky podpory za 14 990 korun konečně dostalo dočasně opravdu pořádně konkurenceschopnou cenu. Skvělou cenu. Ale opět počítejte s horší výdrží. To ale vyřeší třeba Xiaomi 12X. To má taky parádní zaoblený 6,28 palcový displej. Díky němu a tvaru svého těla působí telefon podobně malé jako 6,1 palcové iPhony nebo Galaxy. Má pořád dostatečný procesor Snapdragon 870, dost dobré foťáky a hlavně taky tu solidní výdrž baterie. Je to vlajkově vyrobený a působící mobil, který teď stojí 11 999 korun. To je moc hezké a byť podpora by za mě měla být pořád o rok delší, tak nebudu kecat. Tohle je teď jedna z nejlepších koupí pro ty z vás, kteří nechtějí nosit plácačku v kapse. Věřte mi, 12ky působí v ruce daleko menším dojmem, než byste podle rozměru hádali. Jsou tak nějak dobře ovladatelné? Podle mě. A pokud máte v kasičce více drobných, tak je nejlepším malým telefonem stále Zenfone 9, který dostal teď slevu 2500 korun do 4. prosince. To znamená tu úžasnou malou vlajku s nejlepší výdrží široko daleko za 17 490 korun. Ano, je to pořád o 2000 víc než Xiaomi 12, ale už jen ta baterka za to stojí. Asus má rovněž čistý systém, je menší, má lepší foťáky, voděodolnost, jack pro sluchátka, je lepší. Ty dva roky podpory to kazí, ale za tuhle cenu je to skvělá koupě. Doporučil bych ji skoro stejně jako sledování Michala Schreiera, tedy mě, na Instagramu a Twitteru. Pro zákulisní informace a předběžné dojmy z testovaných produktů. Ať jste v obraze. Produktů jako je tenhle. Bohužel. Asi vás to nepřekvapí, ale zmínit musím OnePlus Nord 2T, který jsem až nedávno recenzoval, jelikož právě díky pádům ceny se dostal do třídy, kde vyniká. Za 8690 korun v základní verzi je to skvělá volba, obzvláště vzhledem k faktu, že do konce měsíce začne testování Androidu 13 a každé dva měsíce dostává bezpečnostní záplaty. OnePlus se poučilo z otřesné podpory Nordu 2 a to dělá letošní generaci o to lákavější. Dále OnePlus 10 Pro spadlo v základní verzi na 19 990 korun, což je vzhledem k hardwareu a jeho kvalitě super. Telefon má už Android 13, který zážitek z používání razantně zlepšil a byť to už není Oxygen OS, tak je to skvělý software. Za tyhle peníze je to podle mě lepší koupě než Motorola Ultra nebo Xiaomi 12T Pro. Já bych vybral OnePlus. Pokud žádáte velký, maximálně silný telefon za co nejlepší cenu, tak nehledejte nikde jinde než u Realme. Letošní Realme GT 2 kleslo na 9 990 korun, což je brutální cena za procesor Snapdragon 888. Nemluvě o skvělém 50-megapixlovém hlavním foťáku s optickou stabilizací, nádherném displeji s jasem až 1300 nitů nebo 65W nabíjení 5000 mAh baterie. Velice nedoceněná koupě, kterou byste měli zvážit. To samé platí o sesterském Realme GT 2 Pro, které teď dostalo Android 13 a má slíbeny ještě další dvě verze systému. Ta papírová zelená verze je podle mě stále nejlepší konstrukcí letošního roku. Špičkový displej, nejsilnější možný hardware, který není zničen úplně špatnou výdrží, pokud nastavíte Full HD rozlišení, hodně solidní 2 50-megapixlové fotoaparáty na zádech, za 16 590 korun, to je fajn. Ale výborné Xiaomi 12T Pro rychle reaguje a poslední dva týdny listopadu bude v akci za 15 999 korun. Takže... A pak je tu Alza, která Realme GT 2 Pro vyhulila za 12 190 korun, takže... Ne, kupujte to Realme, vyprodejte ho. Ale to všechno byly jen akce. Pochopitelně je na trhu spousta telefonů, které jsou super koupí i bez ní a které jsou často i lepší volbou než některé přístroje po slevách. Mám na mysli třeba Motorola Edge 30 Fusion, černého koně letošního roku. Tenhle telefon nabízí vlajkový zážitek se Snapdragonem 888+, vlajkovou konstrukci, displej, foťáky jsou lepší než u Ultra, výdrž je dobrá, 68W nabíjení, stereo repráky, čistý Android. Jasně, škoda dvou let podpory, ale za 14 990 korun dostanete parádní mobil.
Pokud jde teď o zlevněný Edge 20 Pro, připlatil bych si za Fusion. Pokud jde o lepší Edge 30 Pro, lepší, nebo Ultra, ušetřil bych ve prospěch Fusionu. Parádní mobil a co já vím, tak pár lidí, co dalo na mou radu, mi zatím vždycky nadšeně potom psalo, jak je tenhle kousek překvapil. Tak mu možná dejte šanci i vy. A u Motorola zůstanu. 6,28 palcový Edge 30 Neo bych osobně za 9990 korun nekupoval i jako menší fanoušek Motorola. Xiaomi 12X je prostě teď jen o 2000 korun dražší, je mnohem lepší a osobně nemám s MIUI takový problém. Ale pokud vy ano, tak Neo je stále i přes akce Sony nejlepší malý telefon za nejnižší peníze. Xperia 10 fakt neberte a zkuste Neo. Nemá voděodolnost, ale zase má bezdrátové nabíjení. A kdo ví, pokud se Motorola vzpamatuje a přeci jen přidá na Vánoce také nějakou akcičku pro Fusion a hlavně Neo, tak byste ho měli kupovat. Jako chytrý budík k Neu je teď taky fajn, ale pořádná sleva je... Sleva. Původní Edge 30, jenž klesnul teď na 8999 korun, je super pro fanoušky čistého systému a ideální přechod pro majitele Nokia. Ale osobně bych stejně sáhnul po Galaxy A53 za 9990 korun, jejíž rychlost a plynulost se aktualizacemi zlepšila hodně. Už má Android 13, má nejdelší podporu ze střední třídy, pořád bezva hardware a dostanete k ní za tu desítku příští týden znovu taky super sluchátka Galaxy Buds 2 zdarma. Jo, radši bych teď tohle, než levnější A52s. Samsung letošní A53 už fakt výrazně doladil a se sluchátky za 10 litrů není o čem. Pokud nemáte už nějaký lepší bezdrátový špunty. Osobně bych nevyřadil ani Nothing Phone 1 za 11 990 korun. Je to skvělý, unikátní telefon a výrobce dokázal neustálými aktualizacemi, že se o svůj produkt stará. Foťáky se podle všeho dost vylepšily, s funkcí Adaptive Battery a dalšími optimalizacemi je ještě lepší výdrž, plynulost je taky ještě lepší a další aktualizace pořád chodí a chodí. Android 13 bude později, ale osobně takovou péči o produkt cením. Takže Nothing Phone s bezdrátovým nabíjením zaslouží vánoční doporučení. Jen si představte, jak hezky by zapadal a mohl si zablikat společně se světýlky na stromku. Pokud chcete herní telefon, tak ROG je vždycky sázka na jistotu a má teď slevu, přičemž já bych koupil ROG Phone 6 a ne Dčko. Důvody jsem dával v recenzi Dčka. Ale připomínám rovněž Poco F4 GT za 17 000, na které se zapomnělo, ale pořád si pamatuji, jak mile mě překvapilo. Ta magnetická herní fyzická tlačítka nemají konkurenci a je to celkově povedený herní telefon. Takže hráči by ho neměli pořád tak ignorovat. Ale nejde pochopitelně jen o telefony. Za ten rok si vyzkouším vždycky také hodně sluchátek. Takže musím znovu zmínit FreeBuds Pro 2 od Huawei. Jsou to vysoce kvalitní špunty, ne pecky, to je velký rozdíl, který spousta lidí a bohužel i recenzentů nějak nechápe a pořád to srovnávají. Nicméně, teď ve slevě to bude paráda. A já jsem s FreeBuds stále spokojený. Takže tak. Pecky bych si koupil asi vážně na Think Sticky, ale to je hodně dané pro mě okouzlujícím provedením, výdrží a vše ostatní je prostě spíše adekvátní. Nicméně v rámci současných Black Friday slev patří největší pozornost u zvuku Sony. Nejnovější náhlavní 1000XM5 stojí teď 7999 korun. Pořád bezva XM4 jsou za 5999 korun. A špuntové LinkBuds S spadly o 1500 korun na 2999 korun. Super nabídky. Všechno. Vlastně celkově má teď Sony velké slevy také na reproduktory i televize, jako každý rok. Takže jestli nakupovat něco od Sony, tak teď je nejlepší chvíle. Až na PlayStation 5. Ten stále ani pořádně není skladem, takže proč zlevňovat? Ještě než to audio ale opustíme, tak bych rád zmínil z přenosných reproduktorů Huawei Sound Joy, který mě neskutečně překvapil a stejně jak se o něm nevědělo před mojí recenzí, tak se na něj zase zapomnělo po ní. A ještě je tu JBL, na které jsem nedávno dělal to video o historii značky, které byste později měli vidět, pokud už jste tak neudělali. To nabízí teď náhlavní sluchátka, která nebyla úplně nejlepší za ceny, které z nich dělají najednou úplně jiný typ produktu. Tune 760NC za 1799 s ANCčkem, dobrou výdrží a multipoint připojením stojí za zvážení. A pokud chcete prémiovější konstrukci, špičkovou výdrž a ještě lepší zvuk, tak Live 660NC za 2499 korun budou nejen pro fanoušky JBL skvělé. Jsou to slevy přes 40%, přičemž livey budou až od 18. a stojí za zmínku. Stejně jako Partybox 110, který můžete mít se speciální slevou 1500 korun. Odkaz bude v popisku.
stejně jako na všechny tyhle produkty v tomhle videu. Snad, když nebudu línej. Ještě zmíním, že ke všem hodinkám Galaxy Watch 5 dostanete teď sluchátka Buds Live zdarma. A Galaxy Watch 5 jsou podle mě stále zdaleka nejlepší skutečně chytré hodinky pro Android. A pokud nepotřebujete všechny ty aplikace a kalendář na zápěstí, tak Huawei bude mít teď tunu akcí na řady Watch 3, GT 3 a kdo ví, jaký 3 hodinky ještě mají. Je to bordel, ale tyhle hodinky jsou super, pokud nevyžadujete aplikace na zápěstí a chcete spíše výdrž více jak týden. A na závěr takový menší speciálek. Pokud máte pořád hloupou televizi, jako já, a chcete ji modernizovat, tak Xiaomi a Realme TV Stick 4K jsou teď v akci za cenu Full HD modelů, takže se pohybují kolem 1200 korun. Osobně Realme 4K už asi půl roku používám, je tam už nový systém Google TV a ne Android TV, a je to fajn. Prostě, jestli máte hloupější 4K televizi, nebo chcete systém od Google ve vaší chytré televizi, která ho nemá, tak tuhle dvojku doporučím. Zase bude snad odkaz dole v popisku. Jo, a stejně jako loni, vážně doporučuji chytré žárovky Nice Boy. Jsou levné a mě stále parádně slouží, už druhým rokem. A to už je vážně všechno. Notebooky nebudou, jelikož jich za rok moc neotestuji, ne od různých značek, a vyznat se v těch slevách na různé verze konkrétních modelů je za trest. Nemluvě o faktu, že to, co je ve slevě, jsou pouze ty zbytky, které jsou alespoň skladem. Prostě nemám dost sebevědomí ve svých volbách, abych vám tu něco doporučoval. Ale to už fakt stačí. Za pár dní čus u recenze T-Phoneu, nakupujte na Vánoce, dokud jsou zásoby, a sledujte mě na Instagramu a Twitteru. Michal Schreier. Krásný rozloučení.